úpatí majestátních Krušných hor, tam, kde se zelené svahy svažují do tichého údolí, nedaleko proslulého lázeňského města Dubí, kdysi stála elegantní stavba, která dodnes nahání hrůzu. Cinkelova vila, architektonický skvost s pohnutou historií, o které se tradují neuvěřitelné příběhy. Její počátky sahají do poloviny 19. století, do éry prosperity a vzniku okázalých letních sídel. Anton Cinkel, vlivný průmyslník a zakladatel místních lázní, si toto malebné místo vybral jako svou soukromou oázu klidu. Představte si sluncem prozářenou vilu s elegantními liniemi, rozlehlé zahrady plné květin a panoramatické výhledy na malebnou krajinu. Místo, které mělo být symbolem úspěchu a úniku od každodenních povinností. Jenže osud pro toto místo napsal mnohem dramatičtější příběh. Postupem času se Antonu Cinkelovi přestalo dařit vlivem hospodářské krize a zkrachoval. Jeho majetek upadl do konkurzu a vila začala měnit svůj původní účel. Během druhé světové války zde vznikla škola, ale pouze na pár let. Po válce se z vily stala léčebna pro nemocné tuberkulózou. Pacienti však nesměli opouštět areál, a to kvůli nevoli místních obyvatel, kteří si nepřáli, aby nemocní narušovali klid lázeňského města. Klíčový moment, který navždy zapsal vilu do temných kapitol historie, přišel v roce 1957. Tehdy se do Cinkelovy vily vrátily děti, ale za úplně jiných podmínek. Z dětského smíchu se stal dětský pláč. Cinkelova vila se proměnila v dětskou psychiatrickou léčebnu. Záměr byl na první pohled ušlechtilý. Poskytnout specializovanou péči dětem s psychickými obtížemi. Ale za těmito zdmi, které pamatovaly honosné oslavy, se časem začalo dít něco příšerného. V 60. letech tu lékaři zkoušeli nové způsoby léčby, které často překračovaly hranici běžné medicíny. A některé z nich i hranici lidské důstojnosti. Vypráví se o experimentech, které měly pomoci dětské psychice, alespoň tak znělo oficiální zdůvodnění. Mluví se o podávání specifických látek a zkoumání jejich účinků na dětech. Vše za zavřenými dveřmi uprostřed tichého údolí, daleko od pozornosti veřejnosti. Co přesně se zde odehrávalo, zůstává v otaznících. Ale ti, kteří si alespoň něco málo pamatují, hovoří o pocitech, které neuměli pojmenovat, o změnách vnímání, strachu, ztrátě kontroly. Kdo nesl plnou zodpovědnost za tyto postupy a jejich dopady, to už se nikdy nedozvíme. Na dětskou léčebnu s hrůzou vzpomíná i paní Alena. Jmenuji se Alena a v 6 letech jsem byla umístěna do dětské psychiatrické léčebny v Dubí. Dnes jsem se rozhodla ve svých vzpomínkách vrátit na místo, které hluboce poznamenalo mé dětství. Do lesního zámečku, jak se kdysi léčebně říkalo, jsem se dostala kvůli tehdejšímu režimu. Jako dítě disidenta jsem byla poslána na takzvané přezkoumání, protože moje chování neodpovídalo tehdejší představě o poslušnosti a morálce. V zámečku se mnou byly i další takové děti, ale pamatuji si třeba na o trochu staršího Karla, kterého do zámečku umístili kvůli epilepsii, nebo na Bělu, kterou sebrali rodičům, protože její táta hodně pil. Jako dítěti mi úplně nedocházelo, kde se nacházím. Vila to byla krásná, uvnitř bylo velké točité schodiště, po kterém jsme potají běhali, i když nám to sestry zakazovaly. V přízemí se nacházely různé vyšetřovací místnosti. Ty mi naháněly strach. Pamatuji si plechové skříně plné různých lahviček a přístrojů, místnosti páchly po dezinfekci a na zdech měly bílé kachličky. Asi nejhorším místem ve vile byl izolák, kam zavírali děti, které zlobily nebo měly záchvat. Vzpomínám si, že jednou odvedli na vyšetření moji kamarádku z deníčku. Byla pryč víc dní, to mi přišlo divné. Když jí vrátili zpátky na pokoj, byla hrozně tichá a měla takový prázdný pohled. Po pár týdnech mi pak vyprávěla, že jí dělali něco s hlavou, že ležela na nějakém lůžku v kachlíkárně a hrozně to bolelo. Co se tam přesně dělo, ale nevím. Z pokoje jsme měli výhled do lesa,
který mi postupem času také začal nahánět hrůzu. Často jsme v noci se Zdeničkou brečeli a pořád jsme se sester ptali, kdy už půjdeme domů. Místo odpovědi pak většinou přišla jen další dávka léků. Domů mě konečně pustili po 3 měsících. Spoustu vzpomínek jsem vytěsnila, občas mívám takové záblesky, ale vlastně nedokážu říct, jak moc jsou reálné. Dostávali jsme velké množství léků, sestry po nás často křičely a trestali nás. I přesto, že jsem byla ještě dítě, ještě dlouho po návratu domů jsem se nemohla zbavit takového dusivého pocitu strachu, že mě tam znovu vrátí. Vzpomínky dospělých i dětských pacientů jsou dnes to jediné, co po Činkelově vile zbylo. Budova začala v 80. letech chátrat a nakonec byla úplně uzavřena. Z kdysi elegantní stavby zbyla jen schátralá ruina s prázdnými okny a zarostlou zahradou. Místo se stalo častým cílem pro nadšence, kteří prozkoumávají opuštěná místa. V roce 2022 byly ruiny Činkelovy vily, němého památníku okázalé i temné minulosti, srovnány se zemí. Dodnes nenajdeme v Národním archivu žádné záznamy o období, kdy se ve vile nacházela dětská psychiatrická léčebna. Proč měl někdo zájem na tom, aby dokumenty, včetně seznamu pacientů, zmizely? Místo, na kterém stávala Činkelova vila, tak zůstává fascinujícím a zároveň znepokojivým mementem jedné kapitoly historie psychiatrie. Místem, kde se ušlechtilý záměr setkal s kontroverzními metodami. Dodnes nikdo z tehdejšího personálu nevystoupil veřejně. Lékaři, sestry i další zaměstnanci se po uzavření léčebny od svého působení ve vile distancovali, nebo o něm nikdy nepromluvili. Ty, které se podařilo konfrontovat, údajně tvrdili, že šlo o běžnou praxi. Jiní, že jen plnili rozkazy. Řádové sestry, které měly být ve vile ošetřovatelkami, byly v očích dětských pacientů symbolem obrovského strachu. Možná to byla jakási poslušnost. Možná strach. A nebo jen naučené mlčení, které se tehdy málo kdo odvážil porušit. Jestli to byl systém, kdo selhal, nebo lidé, kteří se mu přizpůsobili, se dnes už nedozvíme. Nejhorší je, že dodnes vlastně nevím, co se mi tam přesně dělo. A i když o tom teď mluvím nahlas, část mě si pořád přeje, abych na všechno mohla zapomenout.